Dobrý den, jmenuji se Alena Samolová a jsem ředitelkou domova pro seniory Skalka. Ráda bych vám spolu se svými kolegyněmi naše zařízení představila. Pojďte se podívat. Domov pro seniory Skalka v Chebu je příspěvkovou organizací Karlovarského kraje. Zařízení se nachází v blízkosti přehradní nádrže Skalka a poskytuje sociální služby domova pro seniory a služby domova se zvláštním režimem. Náš domov pro seniory poskytuje sociální služby pro seniory od 60 let věku a zejména pro osoby, které jsou závislé na pomoci jiné fyzické osoby. To znamená, že už nezvládají sami péči o vlastní osobu. Pojďme se společně podívat, jak to v domově pro seniory vypadá. Momentálně se nacházíme na recepci našeho domova, která je otevřená přes den. Nám tady slouží paní, která je tady od 7 hodin od rána do 7 hodin do večera. V 7 hodin večer odchází a dveře se zablokují, takže se zamknou. V případě, že by klient zůstal déle venku, chtěl by za ním nějaký příbuzný po 7 hodině, nebo stejně tak brzo ráno by klient chtěl odejít dřív, než je odemčeno, zavolá na telefonní čísla, které jsou uvedeny na dveřích, zajde na pečovatelnu, ty čísla jsou na pečovatele a pečovatel sejde a odemkne a zase zamkne dveře. Během dne se na recepci zapisují jak návštěvy, tak odchody klientů mimo domov kvůli jejich bezpečí. Mezi jednotlivými patry jezdí prostorný výtah. Pohyb po chodbách je monitorovaný kamerovým systémem. Recepční může pohledem zjistit, zda nemá senior nějaké problémy a spolu s pečovatelkami situaci i hned řešit. Navíc mají seniori v pokojích bezpečnostní zařízení. Signalizaci mají klienti jak u postele, tak na záchodě, vlastně vedle záchoda. Je též signalizace, můžou kdykoliv, by se jim cokoliv stalo, bylo jim špatně, zatáhnou, popřípadě zmáčknou. A jsou vybaveni i hodinkami, paní Ludvíková, máte někde. Tak. A klient může na ruce nosit vlastně signalizační zařízení jako hodinky a tím pádem i kdekoliv na chodbě, kdekoliv by se mu udělo špatně, tak vlastně stačí, že zmáčkne a na pečovatelně se nám rozezvučí signál, vidíme, kdo na nás zvoní, v jakém pokoji. Koupelna je bezbariérová. Sprchový kout je uspůsobený tak, že pro člověka, který nevydrží stát, je tady sedačka. Pokud by ji nechtěl mít dole, jenom se sklopí, sedačku používat nemusí. Všude jsou madla, takže vlastně kdekoliv si může stáhnout madla. A je to prostě bezbariérový. Bezbariérový je tady dostatečné množství prostoru. I pro člověka, který by sem byl třeba na vozíku. Jednolůžkový pokoj bude u nás stát 195 Kč na den a noc. A samostatný pokoj bude stát také 195 Kč v případě, že v něm budou bydlet dvě osoby, které jsou příbuzensky spjaté, to znamená manželé. A pokud by ve dvou samostatných pokojích bydleli osoby, které nejsou k sobě příbuzensky spjaté, tak budou mít slevu na ubytování a budou hradit 165 Kč za den a noc. Z bezpečnostních důvodů mají seniori na svých pokojích pouze rychlovarné konvice. K vaření nebo ohřevu jídla mohou využít společné kuchyňky, které jsou na každém patře. Takže teď se nacházíme ve společné kuchyňce. Kuchyňka je vždycky na každém patře. Kuchyňka je vybavena velikou televizí, takže klienti můžou společně sledovat jakýkoliv program. Můžou zde stejně tak posedět jako v zimní zahradě se svými příbuznými, známými, scházet se tady mezi sebou. Takže to je taková ta společenská místnost a vedle vcházíme do kuchyňky, kde mají možnost si cokoliv uvařit. Je vybavena indukční deskou, je vybavená mikrovlnkou, to znamená, můžou si ohřát jakýkoliv jídlo, můžou posedět v kuchyňce, můžou se tu i najíst, pokud by měli zájem. Pro méně pohyblivé klienty mají v zařízení koupelny, které se stále modernizují. Využíváme ke koupeli sedák, zvedací sedák, dá se využít křeslo a pro klienty, kteří jsou ležící a už nejsou schopní si sednout, tak máme vlastně koupací lůžko. Takže ty klienty převážíme z bytů do centrální koupelny, kde je koupeme podle potřeby.
Zdravotní péče je na Skalce zajišťována každý den od 7 do 19 hodin. Takže teď se nacházíme v sesterně našeho domova. Tady mají sestřičky zázemí, píšou na počítači svoje zprávy, všechno, co potřebují, a přejdeme vedle, kde je ošetřovna a kde sestřičky tedy dělají odběry a ošetřují drobnější zranění. Lékují a podobně. Klienti se nejčastěji obrací na pečovatelky, které mají zázemí ve třetím patře. Sem klienti nejenže můžou kdykoliv přijít, pokud by měli nějaký problém, ale důležitá věc, zde je panel od signalizačního zařízení. To znamená, signalizační zařízení, které jsme viděli, že mají naši klienti v pokojích a v koupelně, ve chvíli, kdy ho zmáčknou, na tomto panelu se nám objeví nejen jméno toho klienta a číslo pokoje, z kterého nás volá. Takže my na základě toho se sebereme a jdeme zkontrolovat, co se s klientem děje. Můžeme se podívat samozřejmě na kamery na chodbu, což je jak pro bezpečnost našich klientů, protože vidíme, kdyby nám někdo spadnul na chodbě, ale stejně tak je to pro bezpečnost celého domu, aby se nám tady nepohybovaly cizí osoby, které tady nemají co dělat. Chloubou zařízení, do kterého kraj v posledních letech investoval přes 140 milionů korun, je stravovací úsek s jídelnou a zimní zahradou. Momentálně se nacházíme v naší zrekonstruované jídelně, s kterou sousedí zimní zahrada. Naši klienti si můžou chodit na obědy buď sami, obědy se vydávají od 11:30, po případě je se můžeme přivést na invalidním vozíku, můžou využívat jídelnu i ke snídaním a k večeřím, je to na každém klientovi, jak si bude přát. Některým klientům rozvážíme jídlo na pokoje, jsou to klienti, kteří buď jsou nepohybliví, nebo jsou to klienti, kteří jsou nemocní, není jim zrovna dobře, takže je možnost rozvést jim jídlo na pokoje, porty se potom sváží zase zpátky do kuchyně, kde se mí vyčká. Kuchyně je úplně nová, je moderně zařízená, je tady to nejmodernější vybavení, které vůbec v dnešní době může kde být. Přesně vám to neřeknu, protože nejsem kuchař. Lidem chutná, protože máme skvělý kuchaře, máme opravdu teď 5 kuchařů a nějaký personál pomocný. A měli jsme to štěstí, že jsme získali kuchaře, kteří umí velmi dobře vařit. Ano, samozřejmě. Teď se nacházíme v zimní zahradě, kde klienti se můžou scházet mezi sebou, můžou si sem zajít na kávu, kterou jim zatím dělají v kuchyni, v budoucnu počítáme s malým bufetkem vedle. Konají se tady schůze s klienty, každý měsíc pravidelně. Klienti si se můžou brát i své příbuzné, známé, pokud se nevejdou na byt a chtějí sedět v hezčím prostředí, můžou přijít do zimní zahrady, posedět, popovídat si. Ta zimní zahrada je otevřená každý den od dopoledne, v podstatě od dopoledních hodin, tak do těch 4-5 do odpoledne. Děláme tady i kulturní akce, to znamená, chodí nám sem hrát muzika, chodí sem mateřská školka, pokud není počasí dobrý, scházíme se tady v zimní zahradě. Jinak můžou sedět? Jinak můžou samozřejmě být venku, pod pergolou. Přes zimu se topí, je zde podlahové topení, takže i v zimě, i v zimních měsících vlastně můžou využívat tenhle krásný prostor. Od 1. ledna 2019 bude dost snížená kapacita zařízení zvýšena na 100 lůžek. Skalka přivítá zájemce z obdobného zařízení v Dragounské. Někteří se již spolu se svými rodinnými příslušníky byli na Skalce podívat. Byli překvapeni, že tady klienti bydlí vlastně sami na pokoji. Nečekali tuto skutečnost a dále byli překvapeni vlastně bezbariérovou koupelnou i těma novýma prostorama, společnou kuchyňkou, zimní zahradou. Lidé se také zajímali o finanční stránku života v domově pro seniory na Skalce. Stravování je v ceně 148 korun za den na osobu, přičem snídaně stojí 41 korun, oběd 69 a večeře 38 korun. Za jeden den stojí ubytování a strava 338 korun a při maximální výši kalendářních dnů měsíci, to je 31 dní, klient hradí částku 10 478 korun. Pokud některému z klientů nestačí jeho příjmy na úhradu služeb, zažádá si o snížení plateb. Klientovi musí zůstat z důchodu 15% z příjmu a teprve potom bude vlastně prováděna ta úhrada za ty poskytnuté služby.
Podrobné informace najdou zájemci na webových stránkách zařízení www.domovskalka.cz nebo se mohou obrátit v pracovní době na paní Vítovou na telefonu 734 237 879, případně napsat na e-mail vithova@domovskalka.cz.